Čau, já jsem Richard ze Slevomatu. A my testujeme Muzeum Karla Zemana. Muzeum je necelých 100 metrů od Karlova mostu. Má několik místností a každá z nich se věnuje některému ze slavných filmů Karla Zemana. Kdybyste to náhodou nevěděli, tak Karel Zeman natočil legendární filmy jako třeba Cesta do pravěku, Čarodějův učeň, Baron Prášil nebo třeba Pohádky Tisíce a jedné noci. Jeho film Vynález zkázy měl premiéru v New Yorku, dokonce v 96 kinech najednou. V tomhle muzeu si myslím, že je nejhezčí zaprvé ta autenticita těch věcí. Jsou tady například originální kostýmy z filmů, originální rekvizity, loutky. No a za druhé je super to, že si ty děti můžou všechno tady osahat, můžou si všechno vyzkoušet a je tady spoustu takových skrytých vychytávek, které můžou objevit úplně sami. Je tady tohle létající kolo, je tady potapická helma, můžete se proletět na Pegasovi, prolézt si kládou z Cesty do pravěku a spoustu dalších takovýchhle vychytávek. Myslím, že nejvíc nás baví zatím tohle to zelený, co? Jo a pro děti je tady nachystaná honba za pokladem. Dostanou otázky, na ty musí odpovídat. No a na konci s trochou štěstí najdou poklad. Děkujeme za sledování. Náš kanál můžete odebírat tamhle v rohu nebo dole pod videem. Teď se ještě koukněte na tohle super video. No a jestli chcete vyzkoušet nějaký podobný zážitek, tak klikněte sem. Sakra, to nejde sundat. Počkej, tady nějaký tlačítko.